Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu vám chci říct něco o tom, že meditace všímavosti neboli mindfulness není vždycky jenom příjemná. Zahrnuje i fáze doslova děsivé. Jejich prožití je však důležitou součástí cesty k vnitřní svobodě. Pojďme si zde tedy některé tyto náročné fáze meditace trochu přiblížit. Připomeňme si na úvod, že rozvíjení všímavosti směřuje postupně k vykouknutí z matrixu fenoménů a poznání absolutní nepodmíněné skutečnosti. Představuje tedy mystickou cestu. Typická stádia mystické cesty popsala přitom Evelyn Underhillová ve svém fenomenálním díle Mystika z roku 1911. Evelyn detailně prostudovala díla desítek světových mystiků, především tedy křesťanských, ale také židovských, islámských i dalších, a rozlišila typické fáze, jimiž různým způsobem víceméně všichni mystici procházeli. Popsala přitom také stádium takzvané mystické smrti, které Jan od Kříže nazýval temnou nocí ducha. Temná noc ducha představuje nejděsivější zkušenost na mystické cestě. V této fázi se mimo jiné radikálně mění naše chápání osobní identity, našeho já. Otázkou však je, zahrnuje i meditace všímavosti takovou fázi? Ano, zahrnuje. A nemyslím tím jenom konfrontaci s nejrůznějšími potlačenými duševními obsahy, s nimiž jsme v meditaci samozřejmě také konfrontováni. Pokud se rozhodnete věnovat intenzivnímu rozvíjení všímavosti několik týdnů nebo měsíců, odjedete někam do ústraní, ať už u nás nebo v Asii, a meditujete 12, 14 nebo více hodin denně, začínáte podobně jako meditující v současných 8-týdenních programech. Soustředíte se na dech a když zjistíte, že se v mysli rozběhly nějaké myšlenky nebo představy, je vaším úkolem si jich co nejdříve všimnout a znovu přesměrovat pozornost k dechu. Po několika týdnech takové praxe se ale mysl ustálí. Nejprve možná zpracujete nějaké bolavé vzpomínky z dětství, a mysl vás každopádně skoro jistě potrápí pomocí nejrůznějších mechanismů, které budou vaši všímavost narušovat. Když ale mysl postupně přestanou strhávat obranné mechanismy, jako jsou chtivost, zlovůle, pochyby, neklid nebo ospalost, rozvine se kontinuální všímavost. Při rozvinutí kontinuální všímavosti zaznamenáváte téměř každý fenomén, který se v těle nebo v mysli objeví. Pokud vaši pozornost zaujme nějaký zvuk, okamžitě si všímáte procesu slyšení, dále toho, jak hned v zápětí vzniká příjemné nebo nepříjemné cítění, následně toho, jak vzniká třeba představa slyšeného nebo nějaké další myšlení, a tak dále a tak dále. Během jedné vteřiny si všimnete třeba i několika fenoménů, a tak se to děje i v každé další vteřině. Opravdu okamžik za okamžikem si prostě všímáte všeho, co se v těle i mysli objevuje. A pak se začnou dít věci. Postupně, na základě vlastní zkušenosti, docházíte k poznáním, kterým se v meditační terminologii říká vhledy. Prostě něco prokouknete, jak to v té mysli funguje. Takových vhledů je třeba v tradiční meditační příručce Cesta čištění Visuddhi Magga popsáno 16. My si zde řekneme pár slov pouze o několika vhledech, které ovšem námi a naším chápáním skutečnosti i sebe sama někdy pořádně otřesou. V pokročilé meditaci, když skutečně všímavě pozorujete každý jev, který se v těle nebo mysli objevuje, v určité fázi začnete vidět,
jak každý fenomén během okamžiku mizí. Takové pozorování mizení všech fenoménů v prázdnotě ovšem často vyvolá děs a hrůzu. V tu chvíli naprosto ztrácíte půdu pod nohama a nenacházíte nikde nic pevného, žádné útočiště. Mnozí meditující v takovou chvíli panikaří a myslejí si, že umírají a naprosto vážně se bojí o svůj život. Mysl je v tu chvíli zcela zachvácena existenciálním strachem a zdá se naprosto bezmocná. Pokud ale pokračujete v souvislém meditačním všímání si, začnete si postupně stále více uvědomovat tragickou neuspokojivost všech jevů, které prožíváme. Každý vjem, pocit, každou myšlenku i stav mysli vidíte jako iluzi, jako pouhý prchavý přelud, který tím, jak vaši mysl šálí, nevyhnutelně přináší vlastně jen další a další zklamání a frustraci. V tomto stádiu vhledu jsou meditující často podráždění a nevrlí. Všechno je prudí. Přestávají se identifikovat s vlastními myšlenkami, vjemy, pocity. Všechno, co v nich probíhá, je obtěžuje. Následuje však ještě jedna náročná fáze vhledu. Jasné rozpoznání neuspokojivosti všech fenoménů v nás totiž vyvolá pocity odporu a zhnusení. Cítíte se být nekonečně daleko od všeho, co jste kdy měli rádi, a prožíváte absolutní kosmickou nudu. Nemáte chuť se s nikým bavit a nejraději byste zůstali navždy ve svém pokoji. Jste absolutně osamělí, apatičtí, nezajímá vás nic. A přesto právě uprostřed této temné noci vzniká ona nekompromisní touha po osvobození ze světa fenoménů, touha po nibáně. Právě tady se v nás rodí ta pravá motivace k dalšímu meditačnímu pokroku. Není to proto fáze nikterak zbytečná, má hluboký smysl a v intenzivní meditaci ji potřebujeme zažít. Dodejme ještě, že někteří meditující, pokud nemají vybudovaný důvěrný vztah se zkušeným meditačním učitelem, když zažívají tyto náročné meditační vhledy, mnohdy opouštějí meditační centra a prožívají pak nějakou dobu období velikého znejistění, které můžeme považovat za jednu z forem psychospirituální krize. Je proto velmi důležité najít si k intenzivní meditaci nejen dobré, chráněné a bezpečné místo, ale právě i zkušeného učitele, který dobře zná všechny meditační vhledy a dovede vás těmito prožitky bezpečně provést. Pak se můžete v meditaci posunout dál a zažít ještě mnohé další zkušenosti, které vám přinesou ten nejhlubší klid a nejjemnější štěstí. Meditace všímavosti tedy není vždy jen procházkou růžovým sadem. Intenzivní meditace nás postupně zbavuje mnohých iluzí, učí nás na něčem nelpět, učí nás nebát se a konfrontovat se s pravdou, ale nakonec nás vede ke svobodě za hranicí všech našich představ. A mně nezbývá než dodat, že pokud máte odvahu a chcete poznat svou mysl skutečně do hloubky, pokud se chcete sami vydat na mystickou cestu, vykouknout ze samsáry a dosáhnout probuzení, vydejte se na nějaký intenzivní meditační retreat se zkušeným učitelem, který má pár desítek let praxe. Meditační cesta vám umožní poznat nejhlubší lidské strachy, ale ve finále vám dodá také lehkost, humor, důvěru i moudrost a soucit. No a pokud si chcete zatím o intenzivní meditaci ještě něco přečíst, mrkněte třeba do knížky Mindfulness od Josepha Goldsteina, jejíž recenzi najdete v samostatném videu na tomto kanále. Děkuji vám za pozornost a nezapomeňte a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.